Ve sportu dnes máme okresní kolo atletické soutěže Pohár rozhlasu, olympijský víceboj v Lubině a turnaj ve Vybíjené, závody minikár a výsledky fotbalu, malé kopané a gymnastiky. Začínáme atletickými závody, které otestovaly nedávno otevřené školní hřiště. Okresní kolo atletické soutěže Pohár rozhlasu hostilo 23. května hřiště při základní škole 17. listopadu. Soutěž měla být původně spojena se slavnostním otevřením nového hřiště. Kvůli počasí byl ale zvolen náhradní termín. Na účast to nemělo vliv a 213 dětí z pěti škol našeho okresu vytvořilo ve čtyřech kategoriích až 10členná družstva, aby se mezi sebou utkala v několika atletických disciplínách. V běhu na 60, 600, 800, 1000 a 1500 metrů, v hodu koulí a kriketovým míčkem, skoku dalekém a vysokém a v závěrečné štafetě na 4x60 metrů. Žádný člen družstva nemohl absolvovat více než dvě disciplíny a závěrečnou štafetu. Nejlépe se dařilo žákům školy Emila Zátopka, kteří vyhráli v kategorii žákyň, žáků a mladších žákyň. Z této školy si nejvíce bodů na své konto připsala Emma Feihauerová, která obsadila druhé místo v počtu bodů napříč všemi kategoriemi. Nejlepší bodový zisk si zajistila Adéla Dostálová z Oder. V první desítce v počtu získaných bodů se z kopřivnických atletů v tabulce umístilo 8 závodníků. Krajské finále Poháru rozhlasu proběhlo 29. května v Opavě a nejlépe se dařil mladším žákyním, které obsadili čtvrté místo. Žákyně a žáci obsadili páté místo. Nejvíc bodů v krajském finále získala z našich závodníků Nela Drozdová. Lubinská škola již 4 roky zapojena do Saska olympijského víceboje, který má za úkol rozhýbat školáky a přitáhnout je ke sportu a ukázat jim, že existují i jiné věci než počítače. V Lubině tomuto záměru vyčlenili 15. května celé jedno odpoledne, kdy byly v tělocvičně připraveny stanoviště pro jednotlivé disciplíny. Z 8 disciplín olympijského víceboje škola vybrala 5. Postoj čápa pro všechny, asi nejtěžší disciplína, tedy udržet stání na jedné noze se zavřenýma očima. Skok z místa, hod plným míčkem, člunkový běh a hluboký předklon. Soutěže se zúčastnilo celkem 20 rodinných týmů, kdy tým tvoří jeden rodič a dvě děti, nebo dva rodiče a jedno dítě. Všichni zúčastnění dostali po absolvování víceboje pamětní medaily. Město Kopřivnice přispělo na pořádání akce částkou 2000 korun na nákup medailí a pohárů. Ve čtvrtek 24. května proběhl ve škole v Lubině 6. ročník turnaje ve Vybíjené malotřídních škol Lubinská střela. Na soutěž přijeli žáci i se svými učiteli z Mníší, Závišic, Lichnova a pořádající Lubiny. Jako v předchozích turnajích, tak i letos se jednotliví učitelé střídali v pozici rozhodčích. A tak poděkování patří panu učiteli Aleši Jaronýmovi ze Závišic a panu učiteli Pavlu Davidovi z Lichnova, kteří odpískali nejvíce zápasů. Nejdříve se hrálo každá škola proti sobě a z těchto her se vyseparovaly týmy pro boje o třetí a čtvrté místo. Nižší a Závišice a soubor o první a druhé místo Lichnov proti Lubině. Vypjatou a bojovnou atmosféru zajišťovali roztleskávačky ze školy v Mniší a samozřejmě místní, kteří se velice snažili, takže domácí škola nakonec získala zlato. Bronz vybojovalo Mniší. Tatrovácké minikáry byly v Hlubočkách u Olomouce opět úspěšné. V sobotu se na start prvního kola evropského poháru postavilo 94 jezdců. 555 metrů dlouhou trať po součtu dvou nejrychlejších časů v kategorii M1 vyhrál Tomáš Bohačík. Náš Filip Procházka obsadil čtvrté místo. V kategorii M2 vyhrál 11letý Jakub Procházka s náskokem 3 sekund před druhým Jindrou Kalouskem. V neděli se na stejné trati s pozměněnými slalomovými úseky jelo opět za účasti slovenských závodníků páté kolo poháru České republiky. Tentokrát se ze dvou závodních jízd započítávala ta rychlejší. V kategorii M1 skončil Filip na 5. místě, ale do celkového hodnocení poháru se mu započítávají body za 4. místo, protože se před něj dostal jeden jezdec ze Slovenska. Jakub si v kategorii M2 dojel s náskokem 2 sekund pro zlatý věnec. Závody pokračují 16. června v Libři u Prahy. Ve 25. kole nestačili kopřivničtí fotbalisté na lídra z Fulneku a prohráli na domácí půdě 0-4. Nedařilo se ani celku FC Vlčovice Mniší. Ti prohráli s Moškovem 1-2. V tabulce se pro naše dva celky nic nemění. Kopřivničané jsou na 8. místě a muži z místních částí na 12. místě. Další utkání odehraje tým FC Kopřivnice 2. června v Pustějově a hráči FC Vlčovice Mniší pojedou následujícího dne do Oder.
Hráči Malé Kopané měli 26. května na programu čtvrtfinále ligového poháru. FC Bar vyhráli 9-1 a 4 góly se vyznamenal Michal Buček, který vede tabulku střelců. Baník Štramberk vyhrál 4-1 nad Starou gardou. Gunner z Kopřivnice rozhodl v druhém poločase o svém vítězství a postupu do semifinále. RS Tým vyhrál 4-1 nad Ďábelskými Jelity už 19. května. Semifinále a finále ligového poháru proběhne 16. června. FC Bary hrají proti Baníku Štramberk a RS Tým z Gunner z Kopřivnice. Kopřivnické gymnastky soutěžily v krajském přeboru v Ostravě a dařilo se jim. 5 z nich postoupilo do republikového finále. Vítězství ve svých kategoriích si připsali Kateřina Takáčová a Nikole Němcová. Druhé místo obsadila Niki Vana. Eliška Prusenovská v pátečním závodě kategorie 6C si připsala také první místo. Finále proběhne 23. a 24. června ve Znojmě. Mladší žáci Kopřivnického atletického klubu mají za sebou třetí kolo krajského přeboru. V Třinci obsadili mladší žákyně se ziskem 110 bodů čtvrté místo a mladší žáci skončili pátí z 90 body. Čtvrté kolo krajského přeboru proběhne 21. června ve Frýdku Místku. V Břeclavi předvedli dobré výkony naši atleti, kteří závodí v týmech okolních klubů. Tomáš Bortel si ve všech třech disciplínách vytvořil osobní rekordy. Viktorie Hanzelková brala za běh bronz a Mia Švarcerová obsadila šesté místo v běhu na 200 metrů. Hráčky Spartaku Lubina Moravskoslezské divizi žen prohráli v Ostravě 1-5. V tabulce soutěže i nadále zůstávají na šestém místě z 21 body. Poslední květnovou sobotu vybojovali judisté ze Závěšic v Ostravě na krajském přeboru 4 tituly. K tomu přidali 4 bronzová umístění a v celkovém hodnocení klubů se umístili na druhém místě.